Ham. No ty jsi šikovná. Ještě. Chceš kousat? No, mňam. Tak. Máš pusince? Mhm. To je takový kus. Tam to je taky dobrý, no. Jenom kousek. Hačej. Nikolko. Ne, hačej. Nemůžeš s tím chodit. Hám udělej ještě. Takovej kus. No, tam. Tam nešahej. A uděj pápá, ty tam. Uděj pápá. Pápá.